povídá naší první přednášející, kterou je Petra Lovskova, která k nám přijela z ČVUT a tam vystudovala na ČVUT na ústředního mě na filozofické fakultě a pak nastoupila právě do filozofické studie, která se tady ještě nemenovala ústřední knihovna, i proto není knihoven. A teď už je tam jako vedoucí pro podporu oddělení podpory studia ústřední knihovny. A vlastně se snaží v čím dál větší šíři nabízet různé kurzy, jednotlivé akce, které by podporovaly právě doktorské studium. Se těšíme na jiné, jak k tomu došlo. Děkuji. Já teda už jsem byla představena, že bych představila ČVUT trošku, nebo ty subjekty, které vlastně mají vztah a vliv na to, co děláme pro doktorandy. Jsou to samozřejmě fakulty, kde probíhá doktorandské studium, plus je to ještě jeden vztah, doktorandy vztah. Pak jsou to součásti, které nám pomáhají šířit ty naše dovednosti nebo vyšívat se o tom, což je především rektorát oddělení věda výzkumu, s kterým už se spolupracujeme. To je oddělení věda výzkumu právě kolegyně Růžková, která se mnou tento příspěvek připravila, ale bohužel nemohla zvládnout. Takže teď tu mluvím za ní také, s tím, že díky oddělení podpory studia na rektorátě máme vlastně i kontakty na fakultní oddělení tohoto typu. Principiálně stejně funguje i PR oddělení. Takže přes něj zase se snažíme informovat o těch našich aktivitách pro studenty, potažmo i pro ty doktorandy. A pak je tu samotná knihovna ústřední, s tím, že jsem tam zase ukázala všechna oddělení, jak jakoby organizačně jsme uspořádáni, protože co se týká výuky, ano, máme oddělení podpory studia v počtu 4 osob, ale my využíváme znalosti a dovednosti našich kolegů z těch ostatních oddělení a nutíme je, aby učili to svoje, ta svá témata, protože oni tomu nejvíce rozumí, oni to znají do hloubky. My každý máme svoji specializaci a oni také. A u těch doktorandů je to obzvláště důležité, protože některá ta témata jsou opravdu náročná na uchopení a pak předávání dál. Takže využíváme všech zlepšení. My jako to oddělení to koordinujeme nějak tuhle činnost. A já jsem se rozhodla, když jsem přemýšlela, jak tohle to uchopit, tohle téma, tak jsem si říkala, než udělat výpisku toho, co děláme, tak jsem si říkala, že to pojmu jako příběh, kdy snad na základě toho uvidíte, jak šel ten život a jak jsme o tom přemýšleli o těch kurzech a co jsme začali postupně dělat, že vám to přiblíží právě tu širokou nabídku a tu dobrou praxi, kterou jsme udělali, případně ať pozitivní nebo negativní zkušenosti. Takže snad ten můj záměr vyjde, ale ještě na začátek, než si začneme vyprávět, tak bych jenom si vyjasnila, o kom tady bude řeč, nebo kdo jsou ústřední osobou toho mého vyprávění, doktorandi. Což je relativně zdánlivě jednolitá skupina, která má víceméně stejné potřeby informační, ale je potřeba potom, když pak jdete do hloubky, vzít v potaz to, že každý ten obor má svá specifika, má jiné potřeby. Jiné potřeby mají architekti, doktorandi, jiné mají jaderní fyzici. Takže s tím je potřeba pracovat, když pak třeba jdete na konkrétní fakultu, tak přizpůsobujeme ten obsah té naší výuky jejich potřebám nebo tomu, co oni potřebují, to, co je pro ně typické. Třeba architekti jsou obzvláště komplikovaní. A potom ale já i ty doktorandy, tu skupinu chápu i trošku šířej. Je to vlastně celá akademická obec, která projeví o ty témata, které předáváme těm našim doktorandům zájem. A když se přihlásí, není problém, neodmítáme je. Jsou to jak členové ČVUT, akademická obec, pracovníci mimo akademickou sféru, ale jsou to i další vysoké školy, sice v jednotkách, nebo akademie, ústavy akademie. Takže to je kdo. Proč zrovna doktorandi, myslím, jenom docela dlouho, nebo jsou v hledáčku našeho zájmu, dlouho to uvidíte, až začnu ten náš příběh. Je to proto, že jedna věc, že teď v současné době jsou určitě, nebo dlouhodobě se podporují, ať na úrovni vládní, nebo i naší univerzity, v různých dokumentech je to deklarováno, ale pro nás od začátku jsou doktorandi zajímavá skupina proto, že jsou studenti a zároveň vyučující. A to, že my je naučíme pracovat s informacemi a ty různé naše dovednosti, které umíme,
tak my doufáme, věříme v to, že oni pak je přenesou do praxe a budou je vyžadovat od těch studentů, což je to, co vlastně my se tady můžeme stokrát snažit a vědět, že děláme skvělé věci, umíme pracovat s informacemi, ale pokud to nezačnou ať na úrovni základních škol nebo vysokých škol nutit pedagogové ty studenty to používat a pracovat tímhle stylem, tak se můžeme snažit docela velmi. Takže proto jsou pro nás doktorandi důležití. Potom, co je učíme? Všechno, co umíme. Je to víceméně, tady máte výčet těch témat konkrétních, která jim předáváme, s tím, že je to víceméně je to globál, je to o tom, jak se pracuje s informacemi, s tím, že samozřejmě to zaměřujeme na tu práci s informacemi v vědeckém prostředí, což je pro doktorandy, obzvláště ty začínající, něco nového, co dosud neznali, tu zkušenost neměli mnozí. A potom jim pomáháme i při jejich začínající kariéře publikujících autorů. Takže to, co umíme z této oblasti, jim přidáváme. Tady využíváme toho hodně. Využíváme toho, že součástí naší knihovny je redakce recenzovaného časopisu Akta Polytechnika, takže kolegyně jsou také zapojení do našich výukových procesů a mají to přímo z praxe, jak se teda, jak to udělat, jak si publikovat článek a tak, kde hledat a na co si dát pozor a tak dále a tak dále. Takže to je, co je učíme a potom jak. Snažíme se všemi možnými způsoby nabídnout jim prostě širokou paletu možností, jak se těm informacím nebo těm dovednostem, znalostem našim dostat. Protože vycházíme z toho, a ta zkušenost je taková, že doktorandi jsou většinou zaměstnaní, docela vytížení. Lidé studují, zkoumají, většinou i učí, dost často pracují, nedej bože, ještě mají nějaký osobní život, koníčky, takže mají toho dost. A teď s tím, co se musí, s čím se musí všichni popasovat, tak se jim snažíme v té našem ranku, na tom našem písečku trošku usnadnit. A snažíme se mít takové množství aktivit nebo takových formát těch aktivit, aby jim to časově vyhovovalo a prostě když potřebují, tak aby si tu informaci našli v té formě, která jim vyhovuje, v tom stylu, jaký potřebují. S tím, že samozřejmostí je, že poskytujeme ke všem konzultace, ať už individuální, naživo, tím si umíme online, na e-maily odpovídáme. Takže všemi možnými způsoby, aby prostě měli tu nabídku co nejčistější a mohli si vybrat, když to potřebují a když to potřebují. Tak. A tedy příběh začíná s tím, že na začátku byl kurz informace pro vědu a výzkum, který počítám, že vznikl v roce 2007, protože to považuji za oficiální začátek toho kurzu kolegyně, které tenhle kurz vytvořili nebo iniciovali víceméně jako dobrovolnou činnost ke své standardní činnosti, tak už předtím měli nějaké snahy právě cílili na ty doktorandy, že VUT. Ale v roce 2007 je to informace pro vědu a výzkum v prezenční formě s tím, že vždycky se otevírá na celý semestr, pravidelně každý semestr otevírá se na některých fakultách, s tím, že nebyl problém, aby se tam připojili i zájemci z jiných fakult. Bylo to 10 témat, 10 úkolů nebo testů, na závěr, kdy se splnili všechny náležitosti, dostali studenti osvědčení. Někdo za to osvědčení dostal nějaké kredity, někdo to dělal čistě dobrovolně a zájmu, protože za to nic nedostal. Tak, to byl začátek. S tím, že už v té době tam byly zapojeny někteří, nebylo to na jedné nebo dvou osobách, ale byla tam už nějaká spolupráce vědeckých míst ještě v té době na fakultních knihovnách. To se změnilo v roce 2009, kdy pro doktorandy se vlastně nezměnilo nic, ale pro ústřední nebo pro knihovny ČVUT hodně, protože v 2009 se sloučily fakultní knihovny do ústřední knihovny a vznikl tím pádem možnost nebo prostor vytvořit oddělení podpory studia. Takže vznikla prostor pro to se začít systematicky věnovat výuce nebo vzdělávání a podpoře studentů, což samozřejmě obnáší i ty doktorandy. Takže pro nás velký posun a to, co dělá kolegyně do té dobrovolně, tak teď už mělo trošku nějakou štábní kulturu. Ale pořád, říkám, jsme zaúkolovali i ty ostatní, toho jsme se nevzdali. Potom šel čas a s tím, že postupně ty frekventanti toho kurzu informace pro vědu a výzkum, jako jejich počet klesá. Ukazovalo se, že prostě ta časová náročnost i to, že musí někam dojet v ten daný čas, prostě je problém. Takže se v roce 2015 vytvořil
a e-verze tohoto kurzu. Principiálně stejný, každý semestr se otvírá 10 téma, 10 téma, která se postupně odkrývají každý týden, 10 úkolů nebo testů o osvědčení. Tady bych upozornila, že ty úkoly se hodnotí individuálně, že každý student dostane zpětnou vazbu, když se podaří a obzvláště, když se nedaří, mají možnost to dvakrát zopakovat, není účelem hry, jak si je potopit, ale spíš naučit je to, aby si to zažili, aby si to zkusili. Ty úkoly považujem za docela jakoby bonus tohoto z toho kurzu, protože tam mají právě tu zpětnou, jednu věc, mají tu vlastní zkušenost, což do té doby byla jenom teoretická znalost, ale zrovna tak mají tu zpětnou vazbu. Tak, s tím, že prezenční kurz jsme nechali na fakultách, kdyby měli zájem, můžou si ho žádat. Což nastalo v roce 2017 na fakultě architektury, kde nás oslovili a my ten kurz informace pro vědu a výzkum tam máme jako povinně volitelný, záleží, jak který studijní obor to uchopil v rámci své akreditace. A my teda máme i teda prezenční formu, zůstáváme ve styku stále se studenty, krom toho, že máme, sbíráme zpětnou vazbu, dotazníky, sledujeme statistiku. A ty statistiky jsme zase, když jsme tak jako vyhodnocovali to, co se děje v tom kurzu, nebo jak na něj studenti reagují, tak se ukázalo, ono teda bylo, nebo je to i stále, ale my jsme si řekli, že s tím budeme dělat, že zhruba tak třetina lidí jako by ten kurz nedotkl. Takže s tím, že jedna věc je to časové a hledisko a ta náročnost toho kurzu, přeci jenom 10 úkolů, 10 témat, tak ale pak se i ukázalo, že to je nejenom to, ale že mnohým stačí, někdo prostě nezbírá body a osvědčení, a mnohým stačí jenom získat tu informaci, dostat se k těm materiálům, s kterými pak už si vystačí a ty mu úplně saturují jeho potřeby, co potřeboval k tomu danému tématu vědět. Takže jsme v roce 2019 a 2020 si vymysleli doktorantské dny, které tematicky vycházejí zase z toho kurzu, s tím, že ale ta koncepce je taková, že pro ty, co chtějí jako se dozvědět o tom tématu a nebudeme je nutit teda dělat úkoly, tak mají možnost, ty doktorantské dny je vlastně 5 tematických jednodenních přednášek nebo bloků, tematických bloků, které se naplánovaly v rámci celého akademického roku, takže studenti dopředu si můžou říct, co kdy, nebo můžou si to naplánovat, jestli, aby si tam vynahradili čas, nebo pak ještě ty, na to vlastně k tomu se dostalo, aby se nepřišlo překvapení. Takže plán byl takový, mají 5 dnů v roce akademickém, kdyby měli šanci prostě ten kurz, nebo absolvovat ty přednášky a dozvědět se k tomu tématu, co potřebují. S tím, že ty témata, jak jsem říkala, vycházely z toho kurzu, je to první blok, jsou informační zdroje, pak je to autorské právo, open access, tehda, teď už je to open science, potom je to, jak publikovat právě odborný text a potom hodnocení vědy a výzkumu, což obnáší hlavně práci s citačními databázemi. Proběhly dvě tyhle akce v prezenční formě s tím, že možná už vám došlo, že 2020 na jaře byl tady COVID, takže jsme měli prezenční výuce a v tu chvíli jsme se trošku zamrzli, co jsme měli kurz v fakultě elektrotechnické prezenční, tak ten jsme překlopili do té e-verze, to to jako šlo, nebo to nebyl problém, to nás. Ale co se týká těch doktorandských dnů, tak jsme chvíli jako tápali, ale pak jeden profesor řekl, a proč neuděláme webinář? Jsme si řekli vlastně, proč neuděláme webinář? Takže vyšlo to na to poslední téma, než jsme se jako v čase rozhoupali, na hodnocení vědy a výzkumu mělo to velký úspěch. Dvakrát se to zopakovalo a ještě už lidé, když se hlásili, a věděli, že časově nebudou dávat, tak se ptali, jestli bude záznam z toho webináře, což jsme samozřejmě učinili. A zjistili jsme a vyhodnotili jsme to tak, že samozřejmě to počet těch účastníků byl násobně vyšší, samozřejmě i vzhledem ke covidu, ale i pak postupem času, když se to nějakým způsobem stabilizovalo, ten počet těch účastníků, tak pořád je vyšší, než třeba byl v té prezenční formě, protože
Zase, mnohým lidem to vyhovuje, že nemusí nikde cestovat. My jsme vlastně díky tomu získali posluchače i ze vzdálenějších míst ČVUT, nejenom z lidí z kampusu, z Davice, ale i z jiných destinací. Já se směju, protože na základě těch statistik vidím, že kromě tělocvikářů a zaměstnanců nakladatelství u nás byli všichni, včetně středně SUZu, což je, jsou menzy a tak podobně a kolej. Byl tam jeden takový nadšenec. Takže se nám rozšířilo zase to pole působnosti a ukázalo se prostě, že webináře pro doktorandy jsou velmi vhodný formát. Nehledě na to, že tady právě v rámci těch doktorandských dnů to auditorium je mnohem širší, že právě si z nás nacházejí pedagogové, výzkumníci, studenti, bakaláři, magistry, které to zajímá, nebo přemýšlejí o doktorandském studiu, tak aby věděli, do čeho jdou. Zrovna tak jsou toto lidi jakoby mimo ČVUT. A čas šel dál, přišel rok 2021, kdy jsme si zase na základě, tak jako jsme zvažovali, jak se daří nám, co se říká kurzu informace pro vypadlícko. A došli jsme k tomu, že zase je potřeba s tím trošku pohýbat, aby jsme vyšli vstříc těm doktorandům a jejich možnostem, hlavně časovým. A kurz jsme trošku přeorganizovali s tím, že jsme už ho otvírali každý týden, ale otevřeli jsme ho celý od začátku. Protože se ukázalo, že prostě někdy ty doktorandi čas mají a někdy ne. Takže by se nestalo tak, že když se blíží deadline, že nezačalo chodit k tomu velké množství, ale ty studenti, kteří prostě tu možnost mají a je to na nich jako použijí nebo nepoužijí. Zrovna tak jsme zmenšili počet úkolů, udělali jsme takové náročnější, některé jsme poučili. Testy jsme taky osekali s tím, že některé ty testy nám právě třeba, že byly testy pro testy, tak jsme udělali jenom testy, které doufáme, že nějakým způsobem ukotují ty jejich získané znalosti. A pak ještě, protože vždycky na začátku máme organizační zkoušku online s těmi účastníky nebo s těmi zájemci, tak je vždycky vyzýváme, že pokud mají zájem získat úspěšný, protože my na něm nelpíme, i když přicházíme o tu minimálně po třetinu těch jakoby do lidí, co bychom si mohli odškrtnout jako do statistik, tak ať nám to dají vědět, ať se zbytečně netrápíme, my neuhádíme, že mají dodělávat úkoly a zrovna tak je to neobtěžujeme e-maily, že ještě je tohle a blíží se termín a tak dále. Takže to bylo rok 2021 a už se blížíme k současnosti s tím, že loňský rok, teda ještě úplně neaktuální, ale v loňském roce jsme zase se posunuli dál, protože jsme ten kurz přeložili do angličtiny. O tom jsme už dlouho uvažovali, ale doba nazrála až v roce 2023. S tím, že samozřejmě jsme byli na nás vždycky jednou za čas dotazy, jestli to nemáme i v angličtině. Ono samozřejmě záleží na našich schopnostech a kapacitách. Jak jsem říkala, v oddělení jsme 4. A plus teda kolegové, kteří mají taky jinou práci, každý dělá něco ještě navíc, no, učí. Takže kurz zase, a zase jsme ho trošku se zamýšleli nad tím, co by mohlo vyhovovat těm zahraničním studentům. Takže jsme ho udělali jako 6 samostatných modulů, protože každý ho nemusí zajímat všechno, takže koho co zajímá konkrétně, udělá si jenom ten samotný modul. Kdo bude chtít získat osvědčení, má jedinečnou možnost udělat všechny ty kurzy a získat teda osvědčení. Další věc je, protože aby jsme to kapacitně zvládali, tady jsme rezignovali na to, že bychom individuálně jim kontrolovali úkoly, jsou to jakby samotestovací, samovyhodnocovací tyhle ty moduly, ale zase jsou otevřeny po celý akademický rok, v podstatě od října do srpna, můžou se kdykoliv přihlásit, můžou kdykoliv dokončit. My to neřešíme jenom v září, máme technickou pauzu, my vlastně nejenom tenhle kurz, ale všechny kurzy aktualizujeme, doplňujeme, prostě každý rok je s tím práce, objevují se nová témata, AI, to už tady už taky nás to čeká teď o prázdninách, nebo spíš v září, takže vždycky ten kurz oprášíme jednou za rok. A s tím, že ještě co bych chtěla zdůraznit, snažili jsme se ho přeložit nebo přizpůsobit i obsahem těm zahraničním studentům, kdy se dá předpokládat, že oni pak budou studovat někam dál, že jakoby v České republice nezůstanou, a nebo v té České republice, když jsme přijeli, jsou nějaké věci, které jsou vzdělané, autorský zákon, citační norma ISO 690 nebo maličkost, ale třeba jak se přihlašovat do systému, jaké máme databáze dostupné. Takže mají vždycky ten obsah je takový nějaký část, je taková to obecné a pak jsou zvlášť vyděleno a upozorněno na to. Tohle je zvlášť České republiky hodnocení vyvědění a výzkumu 2017+, nebo tohle je typické pro ČVUT.
takže to jsme se, snad se to zadařilo. Je to vlastně teď běží první rok, takže zpět vlastně nemáme. My to až v srpnu vlastně sedneme a zkusíme zjistit, kdy se nám to přihlásil, jestli nám dá nějakou zpětnou vazbu. V loňském roce se to zadařilo i víc, že jsme vytvořili ještě doktorantské dny, jakoby mimořádné, které byly zaměřeny na pedagogické dovednosti, což jsou témata, které ti doktoranti řeší a volají po nich, což my vidíme z těch dotazníků, kdy se ptáme, a jaké další téma byste chtěli. Tak je to well-being, pedagogické dovednosti, jak získat projekt a tak dále, což jsou ale kompetence, které my opravdu nevládneme, tak jsme se snažili aspoň tímhle směrem víc tříd, spojili jsme se s Masarykovým ústavem, který má krom jiného učí budoucí pedagogy odborných předmětů. Využili jsme Centrál pro podporu studia, co máme na ČVUT, kariérní centrum, který mělo přednášku workshop pod hlavičkou doktorantský dnoch k time managementu. A co nás těší, co se zadařilo, tak nás oslovili i z Kupnerova ústavu, což je ten devátý ústav, nebo ta devátá část, která má doktorantský program a chtěli ten kurz vytvořit nebo realizovat u nich s tím, že tam jsme se setkali a domluvili jsme se a udělali jsme i ten kurz podle jejich přání a potřeb. Zkrátil se počet lekcí, ale zase se prodloužil časově. Přidal se některá témata, která se přímo nabízela. To jsem možná mohla taky říct. Spolupracujeme. V tomhle směru jsme třeba oslovili kariérní, teda oddělení transferu technologií a oddělení patentové, takže ty pro ně udělali přednášku. Takže přidali jsme nějaké praktické věci, co chtěli, aby měli prezentovali, jak si naživo vyzkoušeli prezentovat svoje téma doktorantské práce a potom, aby měli kolegyně ze redakce Akta Polytechnika jim nechali vypracovat recenzi pro jejich časopis. No a teď už budu končit, opravdu. Ještě v současném roce jsme začali, je to velmi nahrubo, ale vytvořili jsme stránky akademické psaní, protože to je další oblast, pro které ty studenti volají, jak psát závěrečné práce. S tím, že neomezujeme se jen na doktorandy, je to i pro studenty, bakaláři, magistry, ale prostě je tam ta část, sleduje se tam ten cyklus té informace v vědeckém prostředí od vyhledání, zpracování, vlastní psaní až po publikování a pak vyhodnocování v rámci různých titačních. Takže to je teď aktuálně, no a do budoucna máme spousta nápadů. Ono i to, i kdyby nás to nenapadlo, tak se vyskytnou situace, které nás donutí samozřejmě zase se zamyslet nad tím, něco vylepšit, něco předělat, něco doplnit. Nabízí se další témata, která bychom těm doktorandům mohli poskytnout. Zrovna tak vypadá velmi reálně, že bude 6. doktorandský den zaměřený na průmyslové právo a právě tu komercializaci. Takže tohle tu chvíli končím s tím, že jsem si říkala, že na závěr jenom chci říct, že to, jak je ten obor pestrý, je právě to, co nás na tom baví. To ta možnost si takhle trošku vymýšlet, ale zároveň je to služba, což tady vlastně zaznělo i v té předchozí přednášce. Takže děkuji. Já se teda rovnou zeptám, jestli jsou nějaké dotazy. No, bych se možná jenom zeptala, možná to bylo řečeno, jsem to přeslechla, v jakém to systému běží, nebo v jakém programu, jestli máte nějaký vlastně ten e-kurs systém. Myslíte ten e-kurs? Ano. Na ČVUT máme Moodle, takže Moodle je. Dobře, děkuji. Jinak webináře přes Teamsy, to je zase další oficiální systém podporovaný ČVUT. Já se zeptám, vy jste zmiňovala, že tam máte online kurzy plně a pak má to ten prezenční, že pro ty studenty architektury, ale předpokládám, že občas i někde jinde. Jestli vlastně studenti dávají feedback na to, že to prezenční má nějakou velkou přidanou hodnotu pro ně, nebo jestli jsou to prostě alternativy pro extroverty, introverty? To je spíš na té zrovna situaci, oni moc nemají s čím to srovnávat, protože buď absolvují jedno a většinou se nevyskytují na to druhém, ale na té architektuře my jsme si dovolili trošku experimentovat ve smyslu, že jsme dva roky to vedli, snažili se vést jako obrácenou třídu, že by si nastudovali, aby jsme jim zase ušetřili ten čas, takže by si nastudovali. A jenom bychom se setkali dvakrát v rámci semestru, aby pobavit se o tom, co je zajímá, nezajímá, není jim jasné, ale to jsme zjistili, že úplně to jim nevyhovuje. Takže pak jsme si to stejně odvykládali sami, takže se vracíme zase zpátky k tomu. Já jsem si říkala, že možná je pro ně jednodušší opravdu si to vyslechnout ty dvě hoďky tam odsedět,
krát teda těch 10, ale a nějak něco kolem jich poběží a pak budou vědět, že to mají v materiále, takže zase tady se vracíme. No. Jo, asi každému vyhovuje něco jiného, ale těžko právě generalizovat, proto se snažíme mít to portfolio tak široký. Jestli nejsou dotazy, tak rovnou budu další přednášející, kterou bude Elena Kašpáčková, která k nám přijela z Vysokice Báňské z Ostravy, kde pracuje v Writing Support Centru a Elena dala vlastně s dalšími lidmi, spustili projekt doktorské školy PhD School a PhD Akademie právě na Vysoké škole Báňské, což je velice taková komplexní platforma, která se zabývá různými dovednostmi, jak akademickými, tak manažerskými a podobně. Moc se těším, až o tom uslyšíme a spolupracuji jak s knihovnami, tak s fakultami. Na to se také velice těším a jinak Elena je z praxe firemní, jestli to máte spíš jazykové, jazykář. Jazykové a právě pracovala i ve firmách, tak vnesla do univerzitního prostředí zase jazyka. Ano, tak se na to tady těším. Děkuji, Klerko. Dobrý den. Já jsem moc ráda za to pozvání. Musím si najít, kde budu stát. Asi můžu tak, nebo máte kameru? Mít vidět, tak stůjte, když si můžete. Tady je černé kejky. Děkuji. No ještě trošičku pojďte k nám, ještě. Budete jenom slyšet. Tak ještě aspoň krok. Dopředu? Tak. Jo, že se svítí do oka, ale jo, pusím se. Tak, já tady dneska budu hovořit nejen za sebe. Spoluautorkou je moje kolegyně Lucka Hofrichterová, která je v současné době v Pardubicích, kde probíhá Mentoring Forum 2024, kde se shodou okolností dneska taky prezentovali doktorské školy. Takže je to téma, o které je opravdu zájem. Ale budu tady, nevím, jestli jsou v online, budu tady mluvit i za kolegy z knihovny. Já teda nejsem knihovník. Jak zaznělo, já jsem jazykář. A když přišla ta pozvánka, tak jsem se zaradovala, protože já jsem byla na SIVu asi před 6 lety, tuším. A nebyla jsem pozvaná já, ale moje kolegyně doktorka Ečegujen Rosolová z Ústavu pro jazyk český. A my jsme tehdy prezentovali téma akademické psaní, protože jsme začali spolupracovat asi v roce 2015. A pořád jsme hledali, my jsme takový spojenci, na opačných koncích republiky, ona bydlí v Litoměřicích, já v Opavě. A hledali jsme vlastně, jak spolu a napsali jsme projekt v roce 2017. A my jsme ho tehdy krátce, on byl úplně v začátku, a my jsme ho s takovým jako zděšením prezentovali, co budeme dělat, co, když jsme dostali ten projekt. Ale myslím si, že jsme si s ním moc hezky poradili. A už od začátku, tím, že pracuju na univerzitě, tak já jsem cítila, že nechceme pracovat jenom s doktorandy, což je záležitost kolegyně z Akademie věd, ale že chceme do té spolupráce vlastně pozvat knihovníky, ale taky hlavně školitele. Takže ten od začátku do toho projektu vlastně byli zapojeni knihovníci. A teda snažili jsme se cílit tu podporu na obě ty skupiny, jak doktorandů, tak školitelů. Kolegové z knihovny přispěli vlastně 4 kurzy v Moodlu a začali se vlastně více věnovat té skupině doktorandů. Pro pregraduálita podpora už je v knihovně dlouhodobě, ale nechci mluvit za kolegy. A ty kurzy máme jak v české, tak v anglické verzi. Jsou to krátké kurzy v Moodle, ale byl to nějaký začátek. A my potom s kolegyní z Ústavu pro jazyk český jsme modifikovali kurzy, které oni už učili po zkušenosti ze Spojených států, kde kolegyně si dělala doktorát a pracovala. Takže přinesla tu zkušenost těch anglosaských didaktik. A my jsme modifikovali kurzy, které oni už tam měli, ale měli je jenom online. Tím, že my jsme a mají je online, protože studenti Akademie věd nebo doktorandi jsou po celé republice. Ale my tím, že ty studenty máme v budově často, tak my jsme vytvořili jak ty prezenční, tak online. Ale pak jsme čelili velkému problému, že když vlastně pan rektor začal mluvit o tom, že se to stane povinný kurz, což se zatím teda nestalo,
tak my jsme zjistili, že nás je málo a že to nemá kdo učit. A tak jsme vlastně zjišťovali, kdo by to teda jako s náma mohl učit a nabízeli jsme to všem. Nabízeli jsme to jak jazykářům, tak školitelům a vytvořili jsme díky covidu, říkám díky, protože jsme chtěli pozvat kolegyni z Ameriky, profesorku Dainu Driscoll, o které budu mluvit na konci, je to jedna z nejrespektovanějších výzkumnic v oblasti writing studies nebo composition ve Spojených státech. A mi se povedlo se s ní zkamarádit a přesvědčit ji ke spolupráci. A vytvořili jsme vlastně celoroční program pro školitele, kdy se snažíme je vlastně přesvědčit o tom, že jejich doktorandi nemusí trpět stejně jako oni a učit se to metodou pokus-omyl, který tam vždycky bude přítomen, ale že některé ty věci se dají genericky vlastně učit, určité strategie a trošku těch vlastně povinností toho školitele se dají přenést na centra psaní, na knihovny, ať už to bude učit kdokoliv. A my se díky tomu kurzu vlastně snažíme, aby to prokapávalo níž. Ta moje vlastně strategie, když jsem přišla na Báňskou před 10 lety, bylo, že já jsem chtěla pracovat na všech úrovních studia, ale zjistila jsem, že když budu přesvědčovat vedení univerzity, pojďme učit studenty psát bakalářské práce v češtině, tak mi nikdo neuvěří, že je to důležité. A začala jsem vlastně tlačit na tu podporu kolegů a doktorandů, protože tam je to vidět, protože z toho jsou publikace a z toho jsou peníze. A vlastně oni, neříkám, že je to pouze moje zásluha, ale ten tlak byl docela jako urputný a povedlo se mi získat spoustu spojenců a lidi začali chápat, že to opravdu myslím vážně a že se dá nějaká změna vlastně uskutečnit. A taky mi pomohlo to zaštítění té akademie věd, že jsem se vždycky jako odvolávala, že to tam prostě funguje, a takže ta spojenectví. A vlastně vznikl ten kurz, já mám nějaké letáky, ale tam už nefunguje ten QR kód, takže kdybyste chtěli, ten kurz je placený, není drahý, ale my vlastně jsme ochotní nabízet ty kurzy psaní komukoli, ale chceme mít vliv na to, jak se vyučují. Takže my chceme vlastně, aby absolventi prošli tím kurzem, ať už tím teoretickým, tak potom máme návazný kurz mentorské praxe, protože, jak říkala kolegyně, tam je klíčová zpětná vazba. My vlastně poskytujeme studentům zpětnou vazbu na ty jejich texty a to je dovednost, která se u nás už začíná kultivovat, ale ještě máme velké, a mluvím o formativní zpětné vazbě. To znamená, dáme zpětnou vazbu konstruktivní, pojďme to opravit, což je vlastně součástí recenzního řízení, na tom je ten proces celý postavený. A u nás už prošlo tím kurzem několik, spíš málo školitelů, ale spíš budoucích školitelů, to znamená postdoků, kteří jsou té spolupráci velmi otevření. A já se i o tom kurzu zmiňuji protože to navážu potom právě na tu knihovnickou část, kdy oni díky tomu kurzu vlastně vidí, že se to dá učit, že tam je spoustu užitečných postupů a oni to uplatňují potom na těch nižších úrovních. To znamená v bakalářském studiu používají to při výuce, jak psát bakalářskou práci, protože najednou vidí, že jim to strašně pomáhá a ptají se, a co dál, co ještě se můžeme naučit a s čím nám ještě můžete pomoci. Tím kurzem prošlo už i několik kolegů z jiných univerzit, z Univerzity Karlovy, z UPOLu, z VUT, ČVUT, ale dvě kolegyně ze Švédska. Tak a teď vlastně k tomu tématu doktorské školy. Já jsem si dovolila teda takovou odbočku, ale i proto, že když se to začalo v roce 2019 hovořit o tom, že bychom měli vytvořit doktorskou školu, tak my jsme už měli vlastně na čem stavět. Takže jsme vytvořili PhD akademii, jako systém celouniverzitní, celoškolský. A vlastně ty kurzy se staly takovou páteří té PhD akademie a mohli jsme doplňovat, co tam chybí. A zaměřili jsme se na takzvané přenositelné dovednosti, v angličtině transferable, někdy i transversal skills. A jak už jsem předeslala, tak od začátku vlastně jsme chtěli pomáhat a pomáháme i školitelům. Někdy chodí i studenti navazující, jak říkala kolegyně, co se zajímají.
My jsme nejdřív vlastně poptali kurzy na celouniverzitních nebo celoškolských pracovištích, ale pracujeme i s jednotlivci, máme tam lektory ze zahraničí, ale i z Česka. Ta nabídka už je víceméně ustálená. A když potřebujeme další kurzy, tak se řídíme většinou, když se bavím s kolegy z jiných univerzit, tak se často řídí tím evropským rámcem EU Research Comp, kde je nějakých 7 oblastí, které jsou potom rozpracovány do 4 úrovní, je tam začátečník, mírně pokročilý, pokročilý expert. A my jsme se teda inspirovali tím VITE, Researcher Framework, je nám sympatické to rozdělení do těch 4 oblastí. A oni taky mají několik kdyby fází, kterými ten výzkumník, kterými vlastně prochází a z toho začátečníka se stává expert. Toto u nás vlastně rozdělili, trošku jsme si to jinak pojmenovali, v angličtině je to Research Design, Research Management, Research Communication a Research Career. A snažíme se, aby v těch 4 oblastech, ty kurzy už běží 3 roky, takže už jsme si to mohli v nějakých 6 semestrech vyzkoušet. A tak vždycky se snažíme, aby tam byly celosemestrální kurzy, aby kromě té prezenční formy jsme nabízeli někde i online a hlavně se snažíme teď to rozšiřovat, aby třeba byly i ty 2 mutace. Oblasti. Možná je to vidět. Vždycky nahoře jsou spíš ty celosemestrální, ne všude se nám to daří. A tučně jsou ty, které si myslím, že se vztahují k tomu tématu vlastně té dnešní konference. Takže úplně nejblíž je samozřejmě kurz LibGuide, o kterém se za chvilku zmíním detailněji. A potom datová gramotnost, kde teda kolega učí programování v Pythonu a práci s daty. A máme jsme i kolegu ze zahraničí, Open Science, a jsou tam i kurzy matematiky, statistiky. V té oblasti managementu a vědy se spíš jedná o jednodenní, dvoudenní záležitosti, ale jsme rádi, že s náma pracuje Centrum podpory podnikání nebo projektové podpory. Nejvíc semestrálních kurzů je právě v oblasti té komunikace, různé angličtiny, ale i právě ta writing for publication, tomu říkáme český publikační praxe. Snažíme se to akademické psaní spíš směřovat k té pregraduální úrovni a řekněme disertaci, ale k publikační činnosti se spíš snažíme používat odborné psaní nebo publikační praxe. A poslední oblast je úplně nejoblíbenější. Je to velké překvapení pro spoustu školitelů, že se chtějí doktorandi vzdělávat i v měkkých dovednostech, protože my jsme technická univerzita. Takže pro spoustu školitelů je to velká záhada, ale kurzy třeba objev své talenty, což je taková diagnostika různých talentů, dělají to kolegyně z kariérního centra, tak ty bývají vlastně rozebrané hned jako první. Máme i moc hezký kurz sebekoučování, kolegyně je moc šikovná, učí to jak česky, tak anglicky a budeme od podzimu otvírat i online verzi. Online máme buď pro kombinovanou formu studia, ale my máme i hodně studentů v zahraničí, kteří nejsou fyzicky v kampusu, takže se snažíme podchytit i je. To, co je asi nejrelevantnější, je kurz LibGuide. Já teda nejsem autorem té české verze, ale tím, že jsme začali pracovat s knihovnou a vlastně bavit se o tom, že je třeba. Takže když přišla PhD akademie, tak na základě těch 4 kurzů bylo na čem stavět. A potom kolegyně Nela Stebnická, která je teď na rodičovské dovolené, tak vytvořila nádherný kurz v Moodle se spoustou tutoriálů a různých obrázků. A k tomu se setkávají se studenty kolegové ve třídě. Je to teda prezenční kurz s podporou v Moodle. A jsou tam krátké přednášky a je tam strašně hodně prostoru pro to zkoušení v té třídě. Nerozumím tomu, nevím, jak to mám dělat, takže zkouší si pracovat s databázema, citační manažery a tak dál. A většinou se setkávají jednou za 14 dní na celé dopoledne. A protože já jsem megaloman, tak jsem říkala, to je málo, potřebujeme to postrčit dál.
A říkal, tak v angličtině. No a kolegové z knihovny se jim to nelíbilo, že v angličtině. Tak říkám, dobře, tak uděláme to jinak. Tak kolegyně z writing centra umí anglicky. Oni se to taky potřebují holky naučit. Takže jsem je tam nahnala, oni ten kurz absolvovali, pak ho přeložili do angličtiny a říkala, a teď ho budete učit od února. Takže když to slyšeli knihovníci, tak říkali, jste holky odvážné. Oni tam měli celou dobu podporu knihovníka. Vždycky tam byl jeden kolega z knihovny jako psychická podpora a oni to opravdu zvládli. Zvládli to proto, protože jednak si prošli tím kurzem, jednak ho celý přeložili a měli tam tu podporu, nachystali si vlastně všechno sami. Byli tam dvě a měli tam ještě toho knihovníka a vlastně zjistili, že jim nesmírně pomáhá to, že jsou lektorky, to, že 20 let učí, i když třeba angličtinu nebo něco jiného, tak ta pedagogická zkušenost jim vlastně dávala nesmírné prostě zázem. Takže tady je odkaz na webové stránky teda knihovny s proklikem, kde si můžete, je tam víc teda informací o tom kurzu. No a protože zase jsem říkala, tak půjdeme dál, takže teď to kolegyně přepracovávají a od podzimu nabídneme online verzi, ale v té angličtině jenom. A tam to zredukujeme na 90-minutovky, aby neseděli v onlineu celá dopoledne. A mým teda tajným snem je, aby ten kurz byl povinný, hlavně pro zahraniční studenty. Protože oni nám nechodí do knihovny a navíc nepoužívají všechno, co je k dispozici. Takže já chci tlačit nebo přemlouvat kolegy na fakultách, aby vlastně se zasazovali o to a doporučovali to, možná i, že třeba to někteří zvolí. Kromě teda kurzu máme dvě příručky, jednu česky, jednu anglicky. Zase nejsem autorem, ale zasloužila jsem se o překlad do angličtiny. Jsou to volně dostupné PDFka na webu PhD Akademie. Žádáme i Scientific Writing Camp, kde se snažíme studenty z různých oborů dávat dohromady, aby vytvořili, podnikli nějaký mezioborový výzkum a zase jsou tam knihovníci. A školitelům nabízíme, kromě toho kurzu, který jsem zmiňovala na začátku, tak různé workshopy, i další třeba třídení, když přijede kolegyně Dana Driscoll. A spolupracovali jsme i s Univerzitou Karlovou, začali jsme takovou sérii, říkáme tomu Professional Development Day. Vlastně kolegové, kteří prošli tím kurzem s Dejnou, tak dneska jsou těmi mými ambasadory na fakultách a my jsme ten LibGuide předělali i do kurzu pro pregraduální studium, to znamená přípravu bakalářské práce, že jsme ho zredukovali a loni jsme to s kolegyní z knihovny testovali na jedné z fakult a teď vlastně od podzimu ten kurz budeme na dvou fakultách pilotovat. Ale my nechceme vlastně to učit na těch fakultách. My chceme zkompetentnit ty naše inženýry, ty kolegy, aby si to potom učili sami. Aby to buď převzali jako celý kurz, anebo si vzali určité moduly a zakomponovávali to do běžné výuky. To znamená, my jim chceme dělat podporu metodickou, starat se o ten kurz v Moodle, metodicky je podporovat, ale aby oni si to učili, protože my potřebujeme, aby oni se to taky naučili. Protože se to neustále mění, vyvíjí a tak dále. Teď jsme měli poslední přednášku v úterý profesor z Purdue University v Americe, který se k nám chystá na semestr, takže přijel se podívat, takže jsme ho hned zužitkovali. A poslední slide. Já jsem ještě chtěla využít tu příležitost k tomu, že my jsme do té doby s kolegyní vlastně Čegojen Rosovou pracovali v angličtině a pořád jsme snili o tom, jak ty anglosaské didaktiky vlastně zprostředkovat v češtině. A všimli jsme si, že nejen v angličtině existuje frázová banka, tak různé jiné národy si dělají své frázové banky a nejsou dokonalé, určitě ani ta naše není dokonalá,
ale mně se povedlo přesvědčit Ústav pro jazyk český a ti potom zase sehnali kolegy z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. A v prosinci jsme dokončili frázovou banku akademické češtiny, která je volně dostupná na webu a stojí vlastně na korpusu, který byl vytvořen na korpusu článků, které jsou publikovány v českých odborných časopisech, indexovaných v Web of Science ve Scopusu, to znamená recenzované. A na základě toho korpusu kolegové z Ústavu pro jazyk český vlastně studovali ty texty a zjistili, jaké jsou nejběžnější fráze, když si vlastně kliknete, tady není úplně na to prostor, a můžete se proklikat vlastně, jaké fráze se vyskytují v úvodu, v metodách a tak dále, ale jenom fráze, ale i ty retorické kroky, takové širší vlastně části toho textu. A to, co nemá žádná jiná frázová banka, je to, že je propojena interaktivně s tím korpusem. To znamená, že vy, když si kliknete na nějakou frázi, tak vy se dostanete do korpusu a vy vidíte, jak ta věta vypadá, nebo ta fráze vypadá v tom širším kontextu, v které části se nachází, v jakém časopise, v jakém oboru. A myslím si, že je to, jsem i zvědavá, jak, protože zatím nemáme moc zpětnou vazbu. A my vlastně s kolegyní jsme dostali tu příležitost napsat příručku, jak by se ta banka dala používat vlastně ve výuce. Takže tam jsme shromáždili volně ke stažení zase na webu toho projektu a my jsme shromáždili právě ty zkušenosti z těch anglosaských didaktik a snažili jsme se to zprostředkovat tomu českému publiku. A připravili jsme neúplně teda ready-made lekce, spíš jako inspiraci. My nechceme, aby kolegové to kopírovali a nosili si to, ale aby pro svůj, jak říkala kolegyně, protože v každém oboru je to jiné. Takže my ukazujeme příklady, jak se dá učit třeba rešerše. A chceme, aby si našli příklady ze svých oborů, vlastně v tom korpusu, aby si našli text a aby se snažili to aplikovat vlastně na ten svůj obor. Děkuji. No ještě 10 vteřin. To jsou příklady vlastně, tím, že pracuju s knihovnou, tak se mi vlastně povedlo tam přinést, jako, protože to vnímám šířeji, že akademické psaní není o jazyce a o struktuře, ale že tam je ta informační gramotnost. To, že vlastně potřebujeme je učit citovat, parafrázovat, že to není o tom, že jim ukážeme, jak se to dělá, ale že, což je taky důležité, ale že jim dáme šanci si to vyzkoušet, opravovat, udělat znovu a vracet se k tomu a tak dál. A já se v tom případě zeptám, jestli jsou nějaké dotazy z publika, ať už online nebo tady naživo. Se možná teda zeptala. Ano. S tou příručkou, kterou považuji za úžasnou věc, teď představila, tak respekt, děkování. Děkuju, tak to mě těší. Je obrovské množství práce. Využívají to tedy někteří akademici třeba ve výuce, nebo je to teda něco, co se... Je to poměrně nové. Je to nové, takže to nové. Nemáte... My vlastně nemáme zatím zpětnou vazbu. Já jsem si některé ty lekce testovala tím, že jsem učila. Vlastně bylo to informatika a bibliografie, bylo to předmět, který kdysi učila jedna naše kolegyně z knihovny. Ale vlastně nemám zpětnou vazbu, moc by mě to zajímalo. Dobře, takže dá se to využít, můžeme to třeba použít? Určitě, my budeme moc rádi. Já mám mět vlastně povinný hned ročníků u nás na katedře informačních studií, kde se studenti učí psát akademické texty a osvojí si právě tu akademickou gramotnost a budeme moc rádi. Velmi bych něco takového uvítala, protože právě je to součást toho, co dělám, takže pokud by bylo možné, určitě to použiju. Třeba už teď na podzim a dám vám potom. Budu moc ráda. My právě to chceme z toho studentů, takže ta zpětná vazba by byla. No. Jako mě se osvědčuje, jako kdyby pojďme pracovat s těmi odbornými asistenty, ti jsou úplně nejvíc naklonění té spolupráci. Oni budou jednou školitele a budou mít vliv na ty politiky a tak dál. Myslím, že jako ve škole, politiku ve škole. A
A vlastně mají i více času třeba, než už, že ti, co jsou v těch funkcích a tak dál. A často vlastně chtějí pomoci, oni chtějí, jako kdyby. Takže třeba na jedné fakultě teď chystají v rámci navazujícího studia předmět, jak psát odborný článek. Jo. Takže třeba pro ně si myslím, že by tam mohlo být hodně, hodně užitečné. Ještě nějaký dotaz? Jestli ne, tak já si jenom ještě krátce zeptám. Já vím, že jeden z vašich cílů vlastně pro tu doktorskou školu byla internacionalizace doktorského studia. Jak v těch osobách jako mezinárodních studentů, tak publikování vlastně víc v zahraničních časopisech. Nakolik se to naplnilo a popřípadě jako máte zpětnou vazbu těch mezinárodních studentů? Děkuji za ten dotaz. Zahraniční studenti chodí samozřejmě na ty kurzy v angličtině, hodně právě na ty kurzy psaní, a který učím vlastně já, Writing for Publication, ale já bych potřebovala, aby mi chodili nejdřív na LibGuide, abych jim už nemusela, když jim řeknu, běžte do impaktovaného časopisu, dělejte si korpus a teď se dívejte, jak to tam funguje, tak oni se mě zeptají, a co to je. Takže my potřebujeme i pracovat na nějaké, řekněme, návaznosti, jako jak ty kurzy mají po sobě. A co se týká, teď jsme dělali zprávu v lednu, protože doktorská škola je financovaná z PPSŘ, tak vždycky musíme psát zprávu, co se nám teda povedlo. A zvedla se publikační činnost doktorandů i v kategorii D1, za co teda, například náš pan rektor je teda, musím říct, úplně posedlý, D1, nejen Q1, A takže zvedlo se to, určitě to není zásluha pouze PhD akademie, ale i třeba mně se povedlo v rámci toho kurzu pomoci studentce, která napsala magisterská práce a v rámci toho kurzu celoročního předělala na článek a povedlo se jí to vlastně opublikovat v kategorii Q1. Takže byl tam i ten tým, ale ta podpora vlastně, to, že takhle se to dělá, takhle vlastně vás můžeme podpořit, tak to hezky zafungovalo. Takže takových příkladů už je vlastně několik. Určitě to není tak, jak pan rektor si na začátku vytkl, že se nám zvedne publikační činnost, myslím si, že o 25%, tak to jsem říkala, tak to vám nemůžu slíbit. Ale roste to, určitě to roste. I třeba teď ten Scientific Writing Camp, tam jsme, letos jsme ho dělali v angličtině a když jsme ho dělali poprvé v roce 22, tak se nám vlastně z toho kempu povedlo vytvořit dva týmy multioborové, kteří se psali články na jiné téma než jejich, že vlastně díky tomu té spolupráci a oba články jsou teď v recenzním řízení v Q1 vlastně. Jo, takže jo, je to, snažíme se. Tak to jsou super výsledky, moc děkujeme. Teraz poslední řečník pro tadyhle ten panel je to Radomír Štvrtňa. Velice jsem se bála, že... Nej mým běžný pane kolego. Něco pokazí. Přišel z Univerzity Palackého v Olomouci, kde se věnuje Open Access knihovně, ale také není původním povoláním knihovník. Zabýval se politologií, mezinárodníma vztahama a v tom právě pracoval v tom odborném oboru. A právě tyto zkušenosti v těch společenských vědách on pak přinesl do toho, jak vlastně se dá uchopit ten Open Access, který podobně jako nějaké systematická podpora doktorského studia nebylo řešené na právě Univerzitě Palackého. A teď nabízí jak kurz s několika modulama, tak konzultace. Moc se těším na ten příběh a na nějaké konkrétní poznámky. Děkuji. Ještě jednou dobrý den vám tady i všem kolegům a kolegyním online. Děkuji moc krát za pozvání. Věnuji se šířejí problematice otevřené vědy už skoro 2,5 roku v knihovně Univerzity Palackého. Pokud to prostředí znáte, tak je to ta slavná zbrojnice, ze které udělali bibliotek. Ale kvůli tomu, že je
tak krásná, velká a má tolik knih, tak akademická obec často nevidí kvůli těm knihám, že ta knihovna poskytuje i nějaké jiné služby, než jenom pobytové služby pro studenty a výpůjčku. Snažíme se to překonat. Kostým Supermana jsem nechal doma dneska. Mám Open Science na starosti knihovně sám, takže závidím vám všem i na ČVUT, že máte před námi 17-letý náskok a vyprávěli jste nádherný příběh. My jsme se snažili všechny ostatní dohnat a předehnat a pokusím se dnes ve svém příspěvku ukázat, co se nám povedlo a co se nám možná nepovedlo. A ten příběh, jakým způsobem jsme my společně s dalšími organizačními jednotkami na Univerzitě Palackého připravili kurzy zodpovědné a otevřené vědy. Musím zmínit, že stojí za tím oddělení koncepce a podpory vědy na rektorátu, zejména doktorka Motalová. Za mnou jde plná třetina náplně, takže si dovolím prezentovat toto obecně, ale také z pohledu mě, neknihovníka, který učí, který se snaží najít nějakou střední cestu nebo vlastní cestu mezi tím školitelem, instruktorem, trenérem, učitelem, knihovníkem, specialistou, expertem, poradcem, který má nějakou odbornou znalost a expertízu, kterou se snažíme společně s kolegy z dalších organizačních jednotek ukázat a malými kručkami přesvědčovat naši akademickou obec, že jsme s to relevantně pomoci poradit, poskytnout kvalitní službu. I ČVUT, i předchozí přednášky ukazovaly, či zdůrazňovaly, že vzdělávání a příprava kvalitních doktorandů se stává jednou z klíčových priorit, takže se tady nenáhodou objevuje, jako i v té první přednášce z tohoto panelu, odkaz na strategické materiály, dokumenty. I náš strategický materiál říká, že je třeba realizovat doplňkové vzdělávání doktorandů, především výukových, jazykových a měkkých kompetencí, včetně výuky češtiny pro zahraniční doktorandy. A je třeba podporovat rozvoj komunity doktorských studií a prezentací. Před několika lety vznikla na centrální úrovni platforma Doctoral Space, která organizovala přednášky, školení, workshopy, vytvářela komunitu doktorandů, kde jim přednášeli či přednášeli odborníci z různých oborů o tom, že i oni kdysi byli doktorantkami a doktorandy a na co je čeká a na co se mají připravit. A to byla velmi nosná platforma, která, jak ukazuje ten obrázek vpravo dole, Stros, Kotala. Nebudu zacházet do detailů, ale je to obrovská škoda, protože je to promrhaná příležitost a bude se budovat patrně znova a na jiných fundamentech a jiných patrně základech. Nicméně je třeba zdůraznit, že naše univerzita jako třetí největší, druhá nejstarší, je fragmentována dílem vlivem vysokoškolského zákona, autonomie 8 fakult a 1 vysokoškolského ústavu je velmi vysoká a relevance rektorátu a dalších centrálních úroveň jednotek na té úrovni vzdělávání je relativně nízká a doktorské programy jsou realizovány na všech 8 fakultách a ta variabilita je velmi vysoká od křesťanského myšlení po lékařství, fyziku a politologii a tak dál. Prakticky ta příprava a vzdělávání doktorandů velmi často probíhá rukou nebo je v rukou kateder, oborových rad, případně nějaké podpory na úrovni fakulty. Takže tento jistý deficit
neexistence či zánik platformy, která by byla s to těm doktorandům ulehčovat jejich práci, aby se mohli soustředit na své studijní povinnosti a svou práci. Velmi často doktorandi v HSS oborech nemají úvazky na univerzitě. Nepředpokládá se, že by velká část se v té vědě a výzkumu na univerzitě uchytila, protože těch pracovních míst je velmi málo. Takže žijí z nízkých stipendií a popřitom pracují. Takže ta ambice je pomáhat jim, aby se zorientovali a aby věděli, že na vědu a výzkum byla uchopena námi, kteří se věnujeme otevřené vědě a podpoře vědy napříč organizačními jednotkami. Připravili jsme cyklus kurzů otevřené vědy, které jsme vytěžili v uvozovkách znalostí odborníků na autorské právo, GDPR, a kybernetickou bezpečnost. Máme tam v tom týmu 3 právníky, a fyzika, který se věnuje komercionalizaci a výzkumu na vědecko-technickém parku, přípravě spin-offů a podobně. Dále z projektového servisu, která se zabývá projekty a pomáhá a vede nebo připravila modul pro studenty, aby byli z toho napsat si projekt minimálně tu v rámci interní grantové soutěže. Já za knihovnu z té mé oblasti se věnuji úvodu do otevřené vědy, publikování v otevřeném přístupu a správě výzkumných dat, zejména s ohledem na principy FAIR. Tou naší motivací tady bylo vyplnit jistou mezeru. Když jsme identifikovali, dalo by se říci, tím naším expertním panelem, kde jsme si řekli, myslíme si, že je to třeba, ale nezjišťovali jsme předem zpětnou vazbu, respektive nedělali jsme analýzu potřeb. A tady bych možná přeskočil k těm základním zjištěním či závěrům, a vypíchl bych to zde, pokud se budete pouštět do přípravy podobných kurzů, patrně poctivá analýza potřeb napříč jednotkami, fakultami by přišla hod, protože by to mohlo poukázat nebo přinést relevantní informace, jestli vlastně fakulty, jestli vlastně doktorandi toto očekávají a chtějí, na základě jakých vnitřních či vnějších motivací by byli ochotní do toho vlaku nastoupit. A k tomu ještě dál. A je zde třeba zvažovat vzdělávací cíle. Ty jsme samozřejmě brali i z té naší zkušenosti, protože řada z nás prošla doktorským studiem, ať už úspěšně či neúspěšně. A využíváme tu expertizu, protože své běžné pracovní náplni se věnujeme velmi podrobně probírané látce, kterou probíráme v těch kurzech, ale je třeba zvažovat možnosti, protože zapojení 9 lidí do prezenční formy, do kurzu, který probíhá v průběhu necelých 2 měsíců je náročný na organizační a časové možnosti. Zaměřím se pak i závěru na výsledek. Připravovali jsme to v tom autorském týmu od jara, kde jsme stanovovali nějakou základní úroveň, základní moduly a na to navazující pokročilé moduly, které plánujeme v budoucnu zapojit, které by se věnovaly už konkrétnějším záležitostem, ať už s ohledem na oborová specifika či detailnější záležitosti týkající se například research data managementu, některých záležitostí týkajícího se například nakládání s citlivými údaji, osobními údaji a podobně. A na základě toho plánu byl spuštěn
docela intenzivní bootcamp, pilotní ověření, které bylo dvoudenní, velmi časově náročné. Dva dny jsme věnovali vyzkoušení na silně motivované skupině, zejména doktorandů, ale začínajících vědců, vědkyň a něco málo THP pracovníků, takže ta skupina necelých 20 let lidí, kteří byli ochotni věnovat svůj čas absolvování toho kurzu za cílem poskytnutí zpětné vazby, zda jim to dává smysl, zda to považují za přínosné. Takže v průběhu po každém modulu měli prostor pro anonymní psaní silent notes a pak následovala i diskuze. My všichni, kteří jsme byli zapojeni do přípravy, jsme zároveň byli účastní na tom celém pilotu a vzájemně jsme pak podávali našim kolegům zpětnou vazbu, co bylo dobré, co nikoli, v čem přidat, v čem naopak ubrat. A kde nalézt nějakou zdravou rovnováhu mezi obecností a mírou detailu. Potom na pilotu navazovalo druhé ověření v listopadu roku 2023, které bylo soustředěno do 4 dnů, které bylo rovněž obsazeno, dá se říct, motivovanými studenty, polovinu z té skupiny 20 uchazečů absolvovali studenti doktorského studijního programu. Co nám to přineslo? Víceméně spokojenost, ale zásadní poznatek, od tréninku jsem očekával více interaktivity. My jsme to totiž uchopili jako trénink odpovědné a otevřené vědy a ukázalo se, že prostor pro praktické ukázky, praktická nějaká cvičení, práci na nějakém reálném problému v těch dvou hodinách, které tvořil ten jeden například blok věnovaný otevřenému publikování, bylo velmi málo a víceméně jsme řešili to dilema, jakou formou přistoupit k těmto kurzům. No, ukázalo se, že ta frontální výuka v tomto přináší jisté výhody, protože pokud chceme sdělit základní fakta, základní informace, základní přehled, co musím, když potřebuju, nebo když musím, nebo chci publikovat v otevřeném přístupu, bezesporu je výhodná, ale přináší řadu nevýhod a v tom je ta zejména klíčová pasivita těch účastníků a velký důraz na to, na to individuum, které přednáší, která dělá tu show, v případě strhává na sebe. Takže se nám ukázalo, že s těmi tréninky jsme patrně minimálně na verbální úrovni, ale i reálně šli příliš odvážně, a tak jsme to přejmenovali na kurzy otevřené vědy a snažili jsme se do každého toho modulu zapojit alespoň část nějakých praktických ukázek, kde by studenti byli motivováni k tomu zapojit se. Neříkám, že by se nám to povedlo úplně, ale ukazuje se, že ten prostor na to je velmi omezený a proto jsme se rozhodli zvážit nasazení ještě nějakých praktických částí modulu, který bychom pak už autenticky mohli nazvat workshopem, ale to zatím přebíhá. Když jsme k tomu přistupovali, pro nás, co jsme považovali jako za silné stránky, že máme odbornou kompetenci, že ten kurz je velmi komplexní, dalo by se říci, je to kurz, který je jistou podobou tady Alenou prezentované příručky pro začínající vědce, zejména v tom, jak se zorientovat na univerzitě,
jak uchopit vlastní studijní povinnosti, včetně publikování a participace na výzkumu, na co si dát ve výzkumu pozor, máme tam i modul věnovaný etice výzkumu. Pokud dělám výzkum na lidech, v čem si mám dát pozor, pokud se mě týká GDPR, chci si napsat nějaký projekt. Ta variabilita těch témat, komplexita je velmi vysoká a navíc stavělo se to tak, aby byly komplementární, aby se těmi moduly byla ta červená niť, která od těch obecnějších přichází ke konkrétnějším aspektům. Očekávali jsme velký synergický efekt a pokrytí té poptávky, kterou jsme vyvozovali jednak z těch strategických a koncepčních materiálů, z anekdotických rozhovorů či střípků, kde nám, se k nám dostávaly informace. Ono by to bylo fajn, kdyby nějaký kurz nebo přednáška existovala. Ale jak říkám, systematicky či hluboce jinak, neprovedli jsme nějakou hlubší analýzu napříč fakultami, obory, zda o takový kurz bude reálně a za jakých podmínek zájem. Proti můžeme určitě zmínit nedostatek pedagogických kompetencí, což se objevovala revidovaná dvoudimenzionální Bloomova typologie, nikdo z nás o tom pořádně neslyšel. No. A dá se říci, že jsme se snažili pokrýt od toho porozumění až po analýzu a syntézu, ale že bychom to nějak podrobněji promýšleli, toto považuji za jistý deficit. A tak, jak ukazujete z jiných pracovišť spolupráci s katedrami, fakultami, tak předpokládám, že i pro nás by bylo velmi užitečné spojit se s fakultou pedagogickou. Tím, že prostoru bylo málo, tak možnosti zacházení do detailu i s ohledem na variabilitu těch různých oborů a pestrost těch uchazečů, účastníků, tak spíše jsme byli v tom obecném rozměru, u těch obecných základů. A pokud jsme adresovali nějaký detail nebo nějakou specifiku, tak vycházelo to z osobních preferencí například těch účastníků v diskuzi. A negativem je ta zmíněná pasivita, která vycházela z formátu těchto modulů. Časová náročnost jak vůči vyučujícím, tak i účastníkům, jistá míra neekonomičnosti s ohledem na investované časové naše lidské zdroje u vědomí toho, že těch potenciálních účastníků mohlo být víc. Neříkám, že by jich bylo úplně málo, ale mohlo být více. Ta dilemata, která jsme řešili, výukové cíle, organizační forma výuky, hodnost těch školitelů, ta taky není neomezená a výpadek jednoho z toho procesu může přinést ne přímo zhroucení, ale zásadní problémy pro celý ten tým a nastavený model. A pak, jak ověřit výsledky, to se nám daří, ten poslední modul proběhl minulý týden, takže to nás teprve čeká. A jak motivovat doktorandy, aby měli o tyto kurzy zájem. Nejsme ještě tak daleko, abychom to tlačili v uvozovkách dobrém, jako jistý povinný kurz. To by znamenalo změnu studijních plánů a velké náročné procesy na té univerzitě z 16. století. Každopádně máme velkou podporu a budeme pokračovat, ale chceme promyslet vzdělávací cíle, modifikovat formu vzdělávání. Chtěli jsme si projít tu vlastní cestu a zjistit,
A kdybychom se byli inspirovali vámi třeba i na ČVUT, tak bychom to nasadili do webinářů, dali to online a myslím, že bychom měli parádní účast. Ale takže určitě digitalizace výuky. Pokud říkáte, že flipped classroom vám nefungovala, tak do toho taky nepůjdeme. A zvýšit atraktivitu například zapojením mikrocertifikátu, myslím, že by přineslo nebo mělo smysl. Chceme vymyslet nebo vymýšlíme aktuální workshop, který by byl už tematicky zaměřen na správu výzkumných dat. No a jak nalákat uchazeče nebo potenciální účastníky, participanty, jestli jít na ty fakulty, na ty jednotlivé katedry, přizpůsobit se jejich časovým možnostem, protože ty taky nejsou neomezené. A nebo nabídnout nikoli v celý kurz, ale jít cestou à la carte. Máte zájem o nějaký modul, my vám to uděláme na míru, tam, kde si budete přát. Děkuji za pozornost, rád za vaše dotazy. A já se naposledy zeptám, jestli jsou nějaké dotazy. Jestli ne, tak já se zeptám. A zeptám se na to, jak vlastně se vám dařilo dostat ten obsah ke studentům, tu nabídku. Či vím, že to bývá problém vlastně nejenom vytvořit obsah, ale aby o něm studenti věděli, zvlášť jde z knihovny. Naštěstí jsme tím, že ty kurzy získali podporu paní prorektorky pro vědu a výzkum, takže to šlo přes oddělení komunikace a všemi možnými kanály, od internetových stránek, sociálních sítí, newsletterů jsme se snažili jít k těm potenciálním účastníkům. Nešli jsme cestou toho, někteří to vnímají totiž jako spamování, adresného oslovování na základě těch studentských hromadných e-mailů, ale to by byla případně taky možnost, která ale na některých fakultách vyžaduje nějaké schvalování. Takže narážíte na zajímavou skutečnost dostat informaci ke studentům, kteří navíc žijí v takovým zvláštním, specifickým, často Sheldon-Cooperovským životem, je obtížné. Takže tam jsme udělali, co jsme mohli a neumím jako přijít na to, co udělat víc, abychom tu informaci, že máme atraktivní nabídku, dostali. Já teda nemám otázku, ale já jsem chtěla Radkovi poděkovat za to, že sdílel i takové ty lessons learned, že to je strašně důležité. A já myslím, že se to bude měnit, protože tím, jak se bude měnit vlastně doktorské studium, tak spousta vlastně univerzit spolupracuje, hledají, jak se i učit navzájem. Hodně národní technická knihovna se v tom angažuje, že chce vytvářet vlastně už jako výukovou platformu a všechno. Ale vlastně budou za to kredity. Vlastně u nás jsou kredity teď, jako na jedné z málo univerzit v rámci, nemáme to ve studijních kurzech, je to v rámci aktivity disertačního semináře. Ale i když máme ty kurzy 3 roky nebo PhD akademii, tak pořád o tom neví všichni. Že? Takže pořád jako se nacházejí ti a jako vy máte webové stránky a vy máte, takže a vy jste ještě větší. Takže je to určitý proces. Ale určitě ti školitelé jsou jedni z klíčových aktérů, prostě, ke kterých se musíte dostat. Moc děkuju a děkujeme za vaši pozornost a přejeme vám potom na panelu, abyste na svých vlastních univerzitách, vlastních knihovnách, abyste mohli nacházet cesty k doktorandům a abyste nacházeli cesty k tomu, jak je připravovat.